Dár. Teď koukám, že jako nevypadám úplně publikovatelně, že jsem zarostl jak opičák, ale ono se to ztratí asi z dálky, takhle to už není tak hrozný, ne? Chtěl jsem tady mít idylický pozadí, tak. A vítám tě u dnešního videa. Moje jméno je Kuba, jestli mě neznáš, jo? Učím angličtinu takovou jinou formou, no, než jiný učitelé trochu, ale ve finále si myslím, že to je jakože dobře, jo. Pokud do mě znáte, tak víte, do mě neznáte, tak poprosím tady někde čudlikovat na odebírání tohohle videa a jdeme se vrhnout na předložky místa, respektive na zjednodušenou formu vysvětlování předložek místa. Ono, totiž já jsem zjistil, že úplně si nesmím klást příliš velký ambice v tom mým vysvětlování, že většinou, když to vysvětluji jako moc dohloubky, tak z toho jsou ty studenti až jakože zmatený, jo. To znamená, že tady vám vysvětlím předložky místa zjednodušeně a koho to zajímá víc dohloubky, tak do popisku dám odkaz na Help for English, výbornou českou webovku, kde je to krásně vysvětlený víc dohloubky, jo. A teď už k tomu mýmu instagramovému dotazu. Já jsem se tam ptal dneska na storyčkách, jak se řekne, večer nebudu na party. Co bych to říkal? Jo, večer nebudu na zahradě, budu na party. No, byl jsem příjemně až pobaven některými těmi odpověďmi a v zásadě, jako bych chtěl říct, že nemůžete aplikovat český předložky, to znamená na, v, u a tak dále, jako že byste jednorázově řekli, že předložka česká na je v angličtině on, jo? Tak to prostě nefunguje. Oni mají jiný systém těch předložek, jo? Funguje to úplně jinak. A v zásadě ty základní předložky místa jsou tři. In, on, at. A já ti teď jednoduše vysvětlím, kdy máš kterou používat. Vždycky, když chceš vyjádřit, že je něco v nějakém prostoru, popřípadě na ploše, která má nějaký hranice, tak vyjádříš to předložkou in. No, logicky do toho spadá i ta naše zahrada, protože zahrada má nějaký hranice, jo? Takže správně na zahradě se řekne in the garden, jo? Jestli si píšeš poznámky, což bych byl rád, tak si napiš in, pomlčka, prostor, čárka, hranice, jo? Všechno se dá komplikovat, ale já to nechci dělat. On naproti tomu není prostor, ale plocha, ať už horizontální nebo vertikální. Myslím, že v němčině mají dokonce dvě různé předložky na horizontální a vertikální, ale v angličtině mají prostě on. Čili třeba, dej si bacha, nenech se zmást českou předložkou na obloze, protože obloha není plocha. Takže tam nemůžeš říct on the sky, ale musíš říct v obloze, in the sky. Jo, takže ještě jednou připomínám, český předložky se nerovnají těm anglickým, jsou to dva různý systémy. Těch příkladů je x, jakože třeba na stromě je kočka, tak kočka je uvnitř stromu, takže je in the tree, jo? A vice versa, jak se říká, i naopak tohle to platí, že někdy máš chuť říct jako in, ale správně je on, respektive nejčastěji se chybuje v té předložce at. Když bych to měl hodně zjednodušit, tak teda in je prostor, on je plocha a at je všechno ostatní, jo? Ale těch pravidel u té předložky at je x. Ale to jedno nejdůležitější z nich je, že to je předložka, která se pojí jako s místem, který má nějaký účel. Hned vysvětlím, jo. Když seš třeba na poště, tak Čenglish by bylo říct on the post office, ale to pošta je nějaký místo, který je spojený s účelem a proto řekneš at, jo. Ještě dobrá taková vysvětlivka je, že nejde o to, kde přesně to je, ale jde o to, co tam děláš, jo. Čili jsem ve škole, pokud jsem tam jako student, jde o to, jaký je ten účel toho místa, že já tam jdu, abych se něco naučil, tak řeknu I'm at school. Nebo když jsem v práci, tak jsem at work. Tyhle ty dvě jsou tak často používaný, nebo třeba i taky at home, že se tam nedává člen, jo. Normálně se řekne třeba na té poště by bylo at the post office, ale práce, škola a doma, tak tam vůbec žádný členy nejsou, jo. At home, at work, at school. No a teďka, já bych někdy mohl třeba říct, že jsem jako ve škole, ale
To bych mohl říct jenom pokud tam nejsem za tím účelem, nebo bych chtěl vyjádřit skutečně, že jsem uvnitř té budovy. Já vždycky uvádím studentům příklad, že já bych mohl říct, že jsem in the school v momentě, kdy bych šel vykrást ředitelnu třeba a volal bych po vysílačce, jo, už jsem v té škole, tak bych řekl, yeah, I'm in the school, I'm inside. Jo, pokud jde o to, že jsi uvnitř a nejseš tam za tím účelem. A popravdě řečeno, jako tohle pravidlo, to, že to je místo spojené s účelem, nám jako pokrývá v podstatě 80% těch českých chyb. Protože na poště, ve škole, u doktora jsou třeba tři různé předložky v češtině, ale v angličtině to bude vždycky at. I'm at the doctor, jo? Nebo at the doctors. A hodně se chybuje i u událostí. Veškeré události, jakože na koncertě, na party, na festiáku, na pohřbu, na svatbě, na promoci a všechny jako různý jako eventíky, všechny události budou mít vždycky at, protože nejde o to, jestli je to na adrese Vodičkova 35, ale jde o to, co se tam dělá. To je to důležité pravidlo, které chci, aby si zapamatoval. Jo? Tak, abys na to myslel. Čili vlastně ta moje věta, na kterou jsem se ptal, bude I'm not, nebo I will not be in the garden, I will be at the party. Nebudu na zahradě, budu na party. V češtině je dvakrát na a v angličtině jednou in a po druhý at. Jinak takhle, jak říkám, ze všeho se dá dělat věda. Já bych ti tady řekl ještě jedno důležité pravidlo k tomu at. Jo, ono jich je jako víc, ale já tady nebudu řešit všechny, ale to druhý důležité pravidlo je, že at používáš, když seš jako u někoho. Když seš u Pepy, když seš u babičky, když seš u kamaráda, tak říkám I'm at Joey's place, nebo I'm at my grandma's, nebo I'm at my friend's place, jo? Takže když chceš vyjádřit takový to, že jsi u někoho, tak používáš at. A to je asi jako, mohl bych tady mluvit déle, ale pokud to někoho zajímá víc do hloubky, tak doporučuji tady ten odkaz na Help for English. Ale v podstatě jako 90% chyb, který se dělají, tak se dělají v tomhle, že si Češi neuvědomují, že ten systém funguje trošku jinak. A sice in prostor nebo hranice, on je plocha a různý události a místa spojený s účelem jsou at. Tak, doufám, že jsi z toho moudřejší o kousek. A kdyby něco, tak třeba zanech láskyplný komentář nebo i třeba nějaký kritický, že bych si měl sundat kapucu třeba, nebo že bych si měl čistit zuby. Naštěstí necítíš, to byl vtip. Čistil jsem si zuby předevčírem, takže v pohodě. A jestli jsi mě ještě nezačal odebírat, tak bys to mohl udělat teď, vzhledem k tomu, že už to dokoukal, tak asi se ti to líbí, nebo ti to něco dalo. Tak, to je všechno a posílám pusinky a jdu si asi umýt hlavu, to vypadá zdár.